s těma hruškama na trávě. Takže jsi pochopil týpek a nebo pojetí o ironii? Ne, mám zároveň nehetrivé, zabíjí mě to. Poděkuji mu za mě. No, zkoušel jsem všechno. Už výpělní kutane. Proč to za tebe neudělá kryto? Viděl jsi, jak má velký oce? Vypadá jako vesmírná lopata. To je jako žádat Frankensteina nebo monstrum o obzíst. Ne, díky. Mí pozorku? Snídaně, pane. Kryptone, přes ráno? Nezajímavé hodinky, pane, vzpomínáte. Vy jste měl posunout čas a vy jste všechno ještě chtěl zhrubnout. Tak se mě požádá, aby přidal hodinu na víc. Jenomže tohle už děláte posledních 7 let. Pane, ve směrném času jsou právě 2 hodiny odpoledne. Co si je včas na snídaní? Jen vám ukážu tenhle brindák. Díky. A ještě načekám polštářek, černě Čechy. Existuje něco, co někdy děláš? Když jde na toalet, nasadíš si speciální rukavici vydobenou ze příprstí toaletní papíru? Skvělý nápad, pane, co to znamená? Vlastně máš pravdu, Kretone, co je snídaní? To, co tak bylo. Páreční bramborářky, cibulka, šiška, jen cukrovstového chleba s obou stran namočený pod klíčové hlavánky a pivný koktejl z plán. Pane, moc mě to mrzí. Jsi se to zapotěl udělal? Co to se mnou je? Máš pravdu, jsi v pořádku. Jak se mohl být takový hlupák? Hlupák, hlupák. Hlupák, hlupák, hlupák.